lidi, dneska tady máme 6. díl. Takhle prostě už tady stavíme, jenom dolepšujeme. Třeba tady ten obraz dáme sem. Tak to je prostě obrázek. Ale mám takový jiný nápad. Zahrajem si Steel Brain. Ale já ti celou dobu natáčím. To je Steel Brain Rod. Nemyslíme a chci spát. Nic jiného, žádný přání nemám. Jak se vyspěla? Dobře. Říkej něco o tom. Budeš něco o toho říkat? Prostě umíte kredibilní narty ten kokot. Kačka škráb. Vole, nevím, já nebudu Já dobrý, připojím se znovu. Takže tady to už tímto to ukončuju a čau. Ještě to není čau. No prostě lidi, loučíme se s vámi a čau. No nic.